Čau Pomedyňáci, moje jméno je Martin Palička a vítám vás u dalšího pokračování našeho videopodcastu Pomedyňe. Dnešní host je speciální z toho důvodu, že moje pozvání setrvale dva roky odmítal. A povídat si budeme o gynekologii, která se věnuje a vítám u nás Zuzku Mikulenkou Ahoj Zuzi. Ahoj Martine, dobrý, dobrý den všem. Zuzka je absolventka Brněnské lékařské fakulty a pracuje ve fakultní nemocnici Brno. První otázka je tradiční, jak se dostala ke gindě a proč zrovna tento obor? Uh, jako úplně si neuvědomuju ten, ten, den nebo to rozhodnutí, co mě k tomu úplně vedlo, ale asi možná jak každý medic teď, tak uh, jsem dlouho nevěděla, co chci dělat. Ale celou medicínu asi až do nějakého pátého ročníku jsem to dělala. Nevím, co chci dělat, ale ginekologii určitě ne. <laughs> Kde se to změnilo? No, tak uh, potom vlastně ta gynekologie, si myslím i teď všeobecně, dokud nejdete na tu stáž nebo to někde prostě nezažijete, tak uh, taková těžko uchopitelná ale uh, potom v podstatě, až jsme v tom pátém ročníku měli tu stáž, tak jsem si říkala, aha, tak tohle je vlastně docela dobrý a tohle mě jako zajímá a jsou tady uh, ultrazvuky, trochu chirurgie, trochu interna, porodnictví je zase akutní, takže uh, tam se to změnilo a myslím si, že tam asi padlo to rozhodnutí, že bych uh, to chtěla minimálně vyzkoušet. Chápu správně, že ta výuka byla to, co tě hodně ovlivnilo a bylo tam i lidský někdo, kdo tě třeba k tomu oboru hmm. přitáhl nebo inspiroval Asi konkrétně u Úplně ne, ale my vlastně potom ještě po pátém ročníku máme stáž prázdninovou na gynekologii. A tam já jsem to vlastně měla v takové malé okresní nemocnici, odkud pocházím. A tam tím, že těch lékařů bylo opravdu málo, až to bylo prázdninách, tak oni mě tam nechávali dělat úplně všechno. Takže já jsem tam asistovala u laparoskopických operací, chodila jsem k porodu, viděla jsem všemožné možné ambulance, co tam je. A tam jsem si řekla vlastně, jo, to mě baví a to je dobrý. Hmm. Co všechno se skrývá za tím oborem, protože jako úplně na rovinu z mého pohledu je extrémně široký a je to vlastně trochu jiný svět v té medicíně, tak co všechno může gynekolog lomenoporodník dělat? Jo, tak to je další z důvodů, proč jsem si to vybrala, protože nemám ráda stereotyp všeobecně v životě a něco takového jsem potom očekávala i od té své práce. Takže právě to, co mě na té ginekologii baví, je ta rozmanitost a myslím si, že každý si tam najde to, co, to, co ho baví, to, co chce dělat. Jo? Takže uh, ta atestace je ginekologie a porodnictví, ale potom jsou vlastně ještě další subspecializace, kterým se můžete věnovat, takže je, to buď, je tam součást i onkologie, jsou tam potom operativa, operační sály, ale jsou to, je to taková i trochu interná, je tam uroginekologie, což je zase trochu jiné spektrum operativy, je tam asistovaná reprodukce, což je taky součást vlastně, nebo jedna z možností, co my můžeme dělat. A pak je tam to porodnictví, výporodní sál, který je úplně něco jiného a myslím si, že pro všechny obory dost, přesně jak si říkal, takový vzdálený a to je zase akutní stav nebo akutní medicína, kde se prostě může cokoliv kdykoliv zvrtnout a musíte tam prostě se rozhodovat okamžitě. Takže je toho moc, <laughs> tohle je jenom takový jako výčet, ale potom, když vás to třeba přestane bavit na klinice, tak je tam možnost být ambulantní ginekolog a i tady tahle sféra je hodně široká. V té ginekologii, hmm. takže to si myslím, že je skvělý. Když to schrnu, tak máme centrální nějakou péči, ambulantní, periferní péči, velká, malá operativa, ultrazvuky, IVFK a porodnictví. A, porodnici. a porodnice. A tam je úplně všechno. <laughs> a co tebe nejvíc na tom baví, Láka? Kam tě to táhne? Tak tím, že já pracuji vlastně ve fakultní nemocnici, tak tam je to opravdu jako se centralizují v podstatě případy, ať už je to třeba ty perinatologické nebo onkologické centrum máme, tak u nás už by potom jsme si měli vybrat opravdu, čemu se chceme věnovat, jakou tu subspecializaci potom dál si vybrat. Jak jsem ti říkal, nemám ráda ten stereotyp, takže mě baví vlastně všechno. I do té atestace si musíme všechno projít, protože potom stejně máme prostě tu atestaci z gynekologie a porodnictví tady ze všeho toho širokého. Mě toho Ale přesně tak, ničemu, ničemu z toho vlastně úplně neutečeš, musíš si projít vším. Ale mě zatím nejvíc baví to porodnictví které, kde se vlastně spadá i třeba prenatální diagnostika a potom i ten porodní sál a to, ta perinatologie. Takže... mi, promiň, jak probíhá postgraduální vzdělávání? Nebo takhle, promiň, máte gynekologicko porodnický kmen, je to tak? Jo, my máme jako tohle, v tom je to takový docela specifické, ta gynekologie protože my máme ginekologicko porodnický kmen, na který teda já teď se chystám za dva měsíce. A, a takže tam je to jako jasné. Jo? Prostě. A potom máme v podstatě za další rok a půl uh, atestaci z ginekologie a porodnictví. Tam úplně těch variant a variací není až zase tak moc, jak třeba, když má někdo interní kmen, tak co potom všechno může dělat. A potom máme ty subspecializace, které samozřejmě, když bude někdo pracovat na nějaké malé klinice, na okresní nemocnici, tak uh, tam v podstatě většina z těch lékařů má jenom tu atestaci z ginekologie a porodnictví a dělají svým způsobem všechno, jo? třeba i na téma nebo na nějakých menších menších nemocnicích se jako specializují na určitou věc, ale tím, že to třeba naučili někde jinde a potom se prostě v nějaké jako menší nemocnici budou věnovat téhle konkrétní věci. Hmm. Ale my potom už vlastně tam ti lékaři si vyberou tu subspecializaci po té atestaci a už se vlastně v té fakulce věnují po té atestaci jenom tomu. Už samozřejmě slouží tam v těch službách, jako na vás může překvapit cokoliv, když je to převážně se slouží, nebo jako na těch službách řešíme ten porodní sál, ale potom už vlastně se vybírá ta subspecializace. Hmm. Pojďme se už těch zastavit u toho postgraduálního vzdělávání, z čeho je to složené. Říká se, že máte vlastní kmen, ale přesto tam asi budou nějaké povinné náležitosti, tak pojď nám do toho trošku vnést světlo. Uh, jo, tak jako u každého kmene, tak musíme mít vlastně dva měsíce stáž na áru, na interně a na chirurgii. A to je vlastně do toho kmene všechno. Jo, potom, když si tady tohle něco splníte, tak musíte splnit určitý počet výkonů, ať už je to v tom porodnictví, odvedené porody, odvedené císařské řezy nebo nějaké takové jako výkony. A to je součástí ještě toho kmene? Jo, do musíš mít určitý prostě počet tady těch, ale už i ginekologických, laparoskopické operace nebo nějaké takové drobnější výkony uh, a podobně, takže to musíme mít splněné. Jak se to prokazuje? Tak musí ti to podepsat školitel, ja. to teďka můžu říct, že je docela čerstvě nastudováno, takže normálně k přihlášce musí doložit v podstatě uh, takzvaný logbook, každá Není žádná nějaká úplně oficiální jako formulář, který by se musel vyplnit, ale každý ten, kdo se hlásí vlastně k tomu kmeni, se musí prokázat těmi výkony. A záleží to už potom na těch, na těch nemocnicích, na těch klinikách, jak k tomu přistupují, si myslím. Co ta zkouška kmenová obnáší? když to máš všechno nastudované? To... <laughs> tak ta kmenová zkouška v podstatě obnáší, přihlásíte se někam na fakultu, tak já jsem studovala vlastně v Brně a i tam jsem vlastně přihlášená k tomu kmeni, takže dřív to býval jenom test, ale teď už je to prostě ústní zkouška. Je tam vlastně 90 otázek celkem, 33 kombinací z, ze všeho v podstatě i, porod, i porodnictví, i ginekologie. Hmm. Je něco co bys chtěla vědět a nevěděla si to, když si přecházela z fakulty do praxe? Co by třeba budoucí ginekologové, ginekologině a porodníci a porodnice měli vědět o tebe? Jo. Tak my máme takovou, myslím si, že hodně velkou výhodu, že u nás vlastně na klinice je takový program vlastně pro studenty, který se jmenuje StartGen. Je to vlastně pro studenty v pátém a v šestém ročníku, který se jako zajímají nebo si myslí, že by je mohla zajímat ta gynekologie a přihlásí se vlastně oficiálně na kliniku, a potom je jim přidělen lékař, se kterým se domlouvají a chodí s ním na služby. Takže já jsem vlastně, když jsem byla medik, tak jsem taky tak chodila a i tam, když, jak už jsem říkala na začátku, jsem si chtěla, nebo jsem si řekla, že by mě možná ta ginekologie mohla bavit, tak jsem si to chtěla vyzkoušet a tohle byla úplně skvělá možnost. Protože vy tam přijdete, když tam jdete jako medik, my jsme ještě velká fakulta, takže nás jako bylo třeba 20 25 28 ve skupině, takže teďka tam přijdete dopoledne, v nějaké skupince k ničemu moc se nedostanete. Ale na těch službách je to opravdu už individuální. Jeden lékař, jeden medic a vidíme toho spoustu. Takže já si myslím, že i jsem měla možnost se na spoustu věcí zeptat, ještě předtím, než jsem tam nastoupila. A myslím si, že to je skvělé, že někteří některý studenti, kteří se tam přihlásí, přijdou tam na jednu službu, vidí první porod a řeknou, že tak tohle rozhodně dělat nebudu. <laughs> Tak je to určitě lepší podle mě zjistit to uh, už v tom pátěku nebo v tom šestěku, než potom ve zkušební době, hmm. což samozřejmě taky se dá, ale uh, už aspoň jsme věděli, do čeho jdem. To je skvělé. já třeba osobně mám úplně jinou zkušenost, nás spíš jako odháněli z té kliniky gynekologické, takže jako sna zájem tam potom jako jít mm -hmm. vlastně u mě i mých spolužáků byl skoro minimální, bych řekl, takže jsem rád, že aspoň v Brně to je třeba trochu jiné. A je to velká klinika, předpokládám? Jo, tak my jsme největší porodnice v Česku, uh -huh. s tím, že ještě máme takové specifikum, že vlastně pracujeme nebo fungujeme na dvou pracovištích. Uh -huh. S tím, že jedna jedno je v centru, což je opravdu jenom izolovaně uh, ginekologicko-porodnická klinika, kde z těch dalších odborností v podstatě je jenom ARO a interní ambulance a tam fungujeme takhle jako separátně. A potom druhá část je uh, na okraji, to je součástí vlastně fakultní nemocnice v Bohunicích. Hmm. Kolik vás je v kolektivu lékařů a lékařů? 60, asi. Máme no. 60 úvazků, tak plus minus, takhle. Je nás hodně, hmm. ano. <laughs> no teda, jak vypadá tvůj běžný den nebo týden? Možná jsi říkal, že to máš ráda pestré. Jo, tak, Ejo, tak uh, my tím, jak už jsem říkala, máme dvě pracoviště. Uh, po dva porodní sály na každém pracovišti a na každém ještě zvlášť vlastně oddělení a v té jedné nemocnici ještě zvláštní i onkoginekologické oddělení a jak jsem říkala, my musíme před tou atestací vlastně projít úplně vším, takže my se co půl roku vždycky střídáme, nemáme to úplně, že bychom jeden den byli na porodním sále, jeden den na gynekologii, jeden den na operačním sále, ale máme jak kdyby primárně nastaveno, kde budeme půl roku a a tam potom docházíme. Už to potom hodně záleží, uh, jestli jste na tom porodním sále nebo na tom gynekologickém oddělení. Já jsem teďka na gynekologickém oddělení, takže uh, mám. Jeden den jsem třeba opravdu jako jenom na oddělení, kde se starám o ty pacienty, co tam jsou. Pak jeden den jsem na operačním sále a další den třeba na ginekologické ambulanci. A potom v podstatě my sloužíme dvanáctky, takže když máme dvanáctku noční, tak máme vlastně i před tou službou, i po té službě volno. Takže asi takhle vypadá podle různého složení, mm -hmm. jako ten můj týden ještě v hlavě furt zvoní ta velikost toho kolektivu, těch 60 úvazků mi přijde úplně jako bizar. A na další host mimochodem je taky z velkého kolektivu, ale já takový velký neznám. A jak se v takovém kolektivu funguje? Tak, uh, je to přátelské prostředí? Nebo je to konkurence? Asi obojí, jo? tak bylo by, uh, ještě jak se říká, máme dvě pracoviště, takže my jsme, dejme tomu, jako rozdělení, jako půlka a půlka, mhm. trošku větší, trošku menší. Každý den máme předání služby i ráno, i odpoledne, kdyby takovou telekonferenci, že máme prostě velkou obrazovku na jedné, na druhé straně a prostě díváme se na sobě přes obrazovku a předáváme si to v podstatě, jak kdyby celá ta klinika dohromady. Nás je teda uh, i hodně takových jako mladších, mám spoustu uh, mladších kolegů neatestovaných, ještě vlastně většina, takže uh, my ten kolektiv si myslím, máme skvělý a to je to, co uh, je strašně důležité v té práci. Ale zase, jak si říkali, to fakt obrovské množství lidí, a to jsou jenom lékaři, jo, když pak ještě vezmeš sestřičky a porodní asistentky a další prostě uh, personál, který tam pracuje, tak není podle mě úplně. Uh, možné, aby všichni prostě spolu krásně vycházeli a říkali jsme si, jak si rozumíme a chodili, prostě trávili spolu všechen čas jako v práci i po práci, to určitě ne, ale snažíme se si myslím, nějak jako vycházet spolu. A ta konkurence, je to nebo není to případ vašeho oboru? Tak kdybych měla říct konkrétně jako oboru, tak jsme chirurgický obor. Jo? Takže a myslím si, že ano, ale my ten kolektiv máme nastavený, tak, takže uh, ve většině případů tam, třeba já osobně, nevím, jak by to vnímal někdo jiný, co by ti řekli, ale úplně tu konkurenci prostě necítím. Jo? Tak uh, já se snažím vycházet nějakým způsobem jako s každým, s někým líp, s někým jako, nebo s někým víc, s někým méně. Chci trávit i ten čas po té pracovní době, a s někým ne, ale to jako, asi že to přesně tak, to si myslím, že je všude, i když je vás 10 nebo 60. Hmm. Ale uh, myslím si, že jako úplně silnou konkurenci já zatím jako nepociťuji. Hmm. Třeba se to změní, třeba to bude za pět let úplně. Počkej, pokmeni. <laughs> no, <A>, právě. <laughs> co ty služby, ty už to nakousla, že sloužíte 12. -tý. To je teďka nějaká novinka související se změnami v zákonníku, nebo to je u vás dlouhodobě takhle? Ne, nastavené? my to tak, co já jsem nastoupila, tak má. Takové služby. Předtím samozřejmě, jak se měnily počty, jak se měnily počty těch lékařů, tak byly různé jako formy těch služeb, ale my to máme tak, že sloužíme 12-hodinové služby neatestovaní a atestovaný jeden, co má kdyby tu hlavní službu, který je tam pouze jako jeden, tak ten má 24. Počkej, a teda v týdnu, když se pracuje do 15.30, tak jak si mám představit 12-hodinovou službu? Tak já mám jako buď 12-hodinovou teda denní, anebo noční. Když mám 12-hodinovou denní, tak prostě přijdu normálně ráno, jsem tam někde na tom svojem kmenovém oddělení, kde jsem normálně ten půl rok vypsaná, a potom uh, tam zůstávají dva lékaři na tu uh, 12 hodinovou službu, což je až do 8 do večera. Uh, jeden je vlastně většinou s kmenem a jeden bez. S tím, že ten bez kmené slouží porodní sál a ten s kmenem slouží uh, gynekologické oddělení a gynekologickou pohotovost. A potom je tam ten jeden. Ta hlavní služba, které v podstatě tady tihle dva mladší volají, když něco potřebují na tom porodním sále nebo něco prostě potřebují jako poradit. Takže v žádném případě neexistuje, že by tam někdo byl 24 hodin v kuse? No, ten atestovaný. Ten atestovaný. Ten atestovaný. A potom v těch 8 hodin, když mám teda tu noční službu, jo, tak, tak přijdu, může. jo. Tak já přijdu vlastně, jsem celý den doma a přijdu a už jsem tam v podstatě jako uh, neatestovaná sama a sloužím úplně všechno. Porodní sál, gynekologické oddělení, šestní neděli, gynekologickou i porodnickou pohotovost. Hmm. A je tam teda pořád ten atestovaný. Takže jsme tam pořád jako minimálně dva. Kolik takových služeb máš v měsíci? Tak plus minus sedm. sedm. Jako, myslím si, že se to dá tím, jak je nás hodně, tak ty služby nejsou úplně dramatické a myslím si, že jako většina z nás je takhle docela spokojená, hmm. protože... Promiň, a kolik to teda udělá v měsíci od celkem odpracovaný hodin takhle s těma náhradníma volnama před a po? No právě, to strašně záleží, protože když máš tu noční službu v týdnu, tak si vem, že tam 8 hodin nejsi před tím a 8 hodin potom a seš tam jenom 12 hodin přes den, takže seš teda 12 hodin na té službě, takže seš vlastně 4 hodiny v mínusu. mínusu, ale potom se to, když máš třeba tu denní, tak si zase plus 4 hodiny v plusu a za, fakt to strašně moc záleží, to je hrozně individuální. Takže není to tak, že by se tam byli 250 hodin měsíčně, takhle hmm. to nevychází. Ne, tak tady s těma nočníma službama, jak my máme nastavené, tak to ani nejde. Jo? Samozřejmě máme někdy denní o víkendu nebo i noční o víkendu, kdy si ty hodiny přičítají, ale potom už je to jiné u těch, u těch atestovaných, kteří, kteří mají ty 24 hodinové služby vlastně. Je to férově propláceno, protože já mám zkušenost, že, že, ty nemocnice v tom jako umí chodit většinou líp než lékaři. A, a, a já, třeba osob, já, já, se třeba neorientuju ve svůj výplatní páse, tak mě zajímá, na rovinu ti říkám, že mi to přijde ještě komplikovanější než to mám já, takže tak to se tam <laughs> asi úplně stejně, jako, tak my máme uh, ten základní prostě tabulkový plat a potom je na té výplatní pásce opravdu jako třeba 15 nějakých položek, které to ovlivňujou, a je tam jako i přesně Relativně přesně rozepsané, jestli to teda uh, byl jako přes čas noční, přes čas ve svátek, přes čas sobotu, přes čas v neděli, nebo tak, potom jsou tam nějaké jako uh, odměny, mimořádné odměny. My potom ještě, když uh, to jsem ti ještě neřekl. Výroční odměny. <laughs> Tak různě. Fond vedoucího a podobně no, nesmysly. Spoustu, spoustu takových věcí. Uh, myslím si, že to chce jako opravdu dost dobrý skills se v tom orientovat, který já zatím nemám. A takže jako asi, uh, kdyby se někdo hodně snažil, tak to bude muset jít rozkličovat, ale tak uh, pokud to ti chodí nějaké peníze, se kterými jsi plus-minus spokojený, tak to asi až zase tak moc neskoumáš. Ale jako je to strašně moc to záleží na tom složení těch služeb. No, když máš prostě z těch sedmi služeb šest nočních a jednu tu denní, tak jsi vlastně rád, že ti to vyjde tak plus-minus 0. 0 no. hmm. Ale tam... A teďka je velké téma po změnu, změně zákonníka, že ty náhradní volna v podstatě jsou. A překážkou by měly být teďka na straně toho zaměstnavatele, tak máte je proplácené ty náhradní volna nebo, nebo ne, nebo se to odečítá, nebo nebo nevíš. No, tak ještě před tím vlastně, před v prosinci, jak se to hodně řešilo, tak jsme to měli mít nastavené tak, že v podstatě opravdu si přesně spočítáme ty služby, nebo ty ty hodiny, které tam budeme jako navíc a potom si v tom stejném měsíci prostě budeme muset vybrat uh, jako náhradní volno. Já teda musím říct, že jako nám se naše vedení v tomhle snažilo být uh, prostě maximálně vstříc. Věřím, že ani pro ně prostě to nebyla úplně příjemná situace, kdy oni prostě kalkulovali na jedné straně tlak jako nás jako lékařů, kteří to prostě chtěli nějak řešit, na druhé prostě straně tlak, jak kdyby ať už ředitelství nebo prostě z ministerstva. Ale uh, ty náhradní volna mi většinou jako úplně takhle, že si řeknu, ok, tak dneska si vyberu náhradní volno, to u nás jako nefunguje. Jde to třeba na konci roku, kdy uh, mezi Vánocema my máme prostě omezenou uh, omezenou operativu, uh, nemáme tolik pacientů prostě uh, na té ginekologii, kde se přijímají normálně operantky, takže, uh, takže tam to třeba jde, když už máme vyčerpanou jako dovolenou, ale uh, potom je nám to prostě se určitý určitý tý čas prostě proplácenou. Hmm. zkušenosti i někde jinde, než ve fakultní nemocnici? Uh, jako jestli chodím ještě někam jinam? Uh, no ne, <laughs> i když je u nás vlastně to tak jako úplně není nevím, jestli z těch asi... Promiň, není to, 30... to košer, nebo jak to myslíš? Ne, to asi ne, ale myslím si, že jako teďka přemýšlím, jestli z těch 35 jako lékařů vůbec někdo jako chodí někam jinam, asi pár možná, ale vím, že to prostě třeba v Praze to fungování je úplně jiné. Ale u nás jako to, asi neříkám, jestli to je košer, asi kdybych hodně chtěla, tak proč ne, ale někdo asi necítí zatím jako nějak významně tu potřebu. Hmm. abychom se chodili... přes. máte svých prostě, zkušeností a práce dost. Myslím, tak jak už jsem říká, my jsme vlastně největší prostě porodnice, největší porodnice v Česku, takže my tam máme toho přesně <laughs> svý práce dost a uh, po té práci potom uh, chceme trochu asi dělat něco jiného. No. Jasné. Já zrovna v, teda v tvém oboru, mý spolužáci hodně, ale hodně řešili takovéto věčné dilema jako fakultní nemocnice, okresní nemocnice. A neumím na to odpovědět sám v tom, v tom vašem oboru, tak pojďme k tomu dát nějaký, nějaký názor. No, tak já ani ti nebudu říkat prostě, že jedno je dobrý a druhé je špatné. Já jsem si vybrala uh, fakultní nemocnici, jsem tam teďka vlastně třetí rok a uh, Neměnila bych to, jsem tam jako spokojená, jsem tam, prostě zase se opakuju, máme tam toho fakt jako strašně moc i těch nejzávažnějších případů a ať uh, třeba to porodnictví, které v těch službách hlavně se řeší, tak my tam vidíme opravdu jako ty uh, nejzávažnější stavy, ať už jsou to třeba... Uh, nějaké předčasné porody, nebo jako opravdu extrémně nezralí novorozenci. A, ale tak jsou to jako akutní stavy, které vy musíte řešit jako hned. Musíš to prostě řešit hned a nemůžeš čekat, než ti v té malé nemocnici přijede nějaká příslužba prostě za 20, jako 30 minut. Jo? Takže já teď vím, že i kdybych teď třeba odešla, tak už jsem viděla tolik věcí, prostě, které na té malé nemocnici bych neviděla prostě za deset let. Jo. Ale jestli je to Přesně jak si říkal ty, já na to taky nemám jako odpověď. Určitě někdo, někde je něco lepšího, někde je něco horšího a každý si asi musí uh, vybrat. No tak... A proč jsi teda vybrala tu fakultku a ne tu jo, před těma třema rokama? Někde. Jasně, tak uh, já jsem v Brně studovala, chtěla jsem tam zůstat. My jako fakultní nemocnice uh, jsou teda v Brně dvě, ale v té druhé není ginekologie. Takže jak kdyby ve fakultní nemocnici je jenom v jedné a potom je tam ještě taková menší nemocnice, které pra, která právě jak kdyby splňuje, prostě, jak kdyby šla třeba na nějakou prostě menší okresní nemocnici. A já jsem uh, už tehdy vlastně věděla, že radši tak nějak jako postupně budu prostě po sice možná menších jako schůdcích prostě se učit všechno a vlastně nezastavím se na nějaké té úrovni, která třeba ta malá nemocnice má, a na kterou bych se určitě dostala jako rychleji než v té fakultní nemocnici, ale tam jako potom už uvidím ty věci, které tam se vůbec neřeší a to si myslím, že pro ty zkušenosti prostě je teďka jako k nezaplacení. Hmm. Zatím mě, já se musím na to zeptat, a to porodnictví, jako pro mě za studia byl jako obrovský šok to zjištění, jak vlastně urgentní obor to může být a je to tak, nebo, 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 nebo to tak není? Jo, urč, jako určitě, když jsi to všiml už za studia, tak no, no, pro mě to byl šok bude. právě. Samozřejmě, a... tak... U nás je to tak, že vlastně fyziologické porody a fyziologické těhotenství kdyby může celé odvést porodní asistentka. Jo? My máme i ambulanci porodních asistentek, kde oni můžou chodit už vlastně ty pacientky před tím porodem, více se třeba seznámí, mají tam prostě prostor probrat takové ty jako věci, jako je porodní plán a takové, mm. jako více se prostě ptát na takové ty, věci, které třeba lékař prostě nemá čas jako s nima úplně probírat. No, ale samozřejmě, když ta žena přijde, v těhotenství bylo úplně všechno v pořádku, ten porod vypadá fyziologicky, tak během fakt chvíličky se to může může všechno změnit a ty se musíš naučit prostě rozhodovat jako akutně, hodně hmm. akutně. Mě třeba i na medicíně bavilo nebo líbilo se mi Áro jako akutní obor, a tady to porodnictví mi to trošku, aspoň trošku připomíná. Co z toho Takže je víc akutní? Jestli, jestli Áro nebo porodnictví, no to nevím. Tak já jsem na Áro nikdy nepracovala, tak to si ti nemůžu odpovědět. A jak ten stres zvládáš tady při těch akutních situacích? Jak se to naučí člověk? Mm, to si vlastně... lékařská fakulta tě na to nenaučí. To, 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 to zase <laughs> tak, vím už, jako, že žádná z nich to Tak to určitě ne. Jako určitým, já si myslím, že se to Dá naučit, ale musíš to mít jako nějakým způsobem trošku v sobě, jo, přistoupit, přistoupit k tomu s nějakým jako odstupem a schadnou hlavou a prostě klidně se na pár vteřin prostě zastavit, nadechnout se a říct si, OK, tak jdeme řešit tohle, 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 jo? Stalo se ti někdy, že jako zamrzla ve stresu? To... Že se trošku nebo moc naopak roztřásla se, cítila fakt, jako, že teď jsem pod tlakem. Teď. To asi zatím ne a tím, že vím, že uh v té nemocnici, v té fakultní nemocnici. Já na to nikdy nebudu sama. A teďka ještě jsem v té velmi komfortní pozici, kdy tam je vždycky někdo ten atestovaný, který, který ho já prostě zavolám a on tam jako sice možná třeba o dvě patra výš, ale prostě je tam jako opravdu uh, velmi rychle. Takže v tomhle v tom určitě jsem ráda, že jsem v té fakultní nemocnici, protože jsou ty stavy velmi akutní, které se prostě můžou řešit, musí řešit hned. Jak se díváš na domácí porody? To jsem neměla chystané, ne? <laughs> uh, Tak já, nebo my vidí, to, co my vidíme, jsou třeba ty komplikované domácí porody, kdy prostě... To byste lidi zabila v, asi nejraději, že? <laughs> si v určité fázi jako... Uh, Buď ta žena, manžel, teda ta nějaká porodní asistentka nebo někdo tady z té skupiny, co prostě převezmou na sebe to rozhodnutí, jako řeknou, že už to opravdu nezvládají a zavolají si tam teda buď záchranku, anebo přijedou prostě. A přijedou sami, ale většinou si volají záchranku a to musím říct, že teda docela litují ty záchranáře, protože oni jsou ten první prostě jako člověk nebo první kontakt tady s tou rodičkou, ale jako za nás si myslím, že já jsem teda byla ještě za studia na dva měsíce v Indonésii, ne jako ne nikde v nemocnici, ale když jsme to tam nakousli s nějakýma, s nějakýma lidma, tak oni se mě ptali, jak jako domácí porodit, to je přece nebezpečné, proč by to někdo dělal. No tak asi tak. Jako, no. <laughs> Takže... To to všechno, máš proto v nějakém koutku duše pochopení nebo, nebo moc ne? Uh, jako chtěla bych říct, že snažím se mít, ale většinou tady ty, to jsou většinou velmi jako vzdělan, vysokoškolsky vzdělané, samozřejmě v jiném oboru ženy, právničky, inženýrky, které se jako rozhodnou, že teda když oni si o tom přečetli nějakých pár jako uh, článků někde nebo nějaké diskuze, tak mají pocit, že oni tomu jako rozumí. Uh, Neříkám, že bych to dokázala pochopit, ale ještě třeba si řeknu, OK, když třeba už je to někdo, kdo rodí po několikáté a má třeba nějakou jako extrémně negativní zkušenost prostě z té porodnice. Ale to jako za mě i tu ženu to pořád jako neopravňuje k tomu rodit doma, protože je to akutní, nerozhoduje se jenom za sebe, ale rozhoduje se i za to dítě a tam si myslím, že je ten problém. A těžko říct, no, jaké to bude mít místo do budoucna. Luzi, já tobe vím, že často se zvěnovala spoustě dalších věcí i nad to, nebo k těm povinným si měla i ty nepovinné volitelné a působíš až někdy dokonale, jo? Tak, tak já tě mám zafixovanou a, a mě začínají, zajímají ty tvoje začátky v praxi, úplně ty první týdny, jaké to bylo, co tam bylo nejsložitější. Uh, tak pro mě nejsložitější bylo určitě jako uvědomit si to, že musím do té práce chodit každý den. <laughs> jo, protože my teda začínáme sloužit po třech měsících, takže teďka třeba, když mám jako v tom týdnu jednu noční službu, tak je to v uvozovkách takový, jako takové fajn, že mám teda ten den před tou službou, den po službě většinou jako neberu, protože to je, jsi rád, že jsi rád, ale ten den před tou službou, kdy můžeš prostě jít, já nevím, normálně k doktorovi, je spoustu obchodů, které jsou otevřené třeba od 8 do 4, což je přesně moje pracovní doba, kam já se jako nedostanu a tak, jo, takže si vyřídí takové ty normální věci, úřady a tak. Takže, ale na tom začátku ty první tři měsíce jsme opravdu jako měli jenom jako od pondělí do pátku ty uh, ty, tu práci. A to mě jako byl, to, to, to si myslím, že jako asi pro většinu i uh, absolventů, jako takový ten prvotní šok. Uh, že teda, teď musím pracovat. Jako. Přesně tak a teďka <laughs> už je to ono a teď už musím prostě pracovat a uh, co budu dělat teď. A další věc je, že uh, vlastně jako nemáme žádné prázdniny nebo jako žádné teda delší volno. Jo? Pět týdnů dovolené je podle mě strašně málo. Uh, takže... Můj šéf to řekl, že, má, že v Japonsku se pracuje 10 let v kuse a pak mi rok dovolenou. Tak... Jo, já to jako chápu, že tyhle systémy jsou prostě jiný, ale tak já mám ráda jako cestování a tak a na těch pět týdnů je to opravdu, opravdu málo. Takže to byl jako úplně ten začátek jako prvotní šok. A mě fakt, ale jak už jsem říkala, hrozně pomohlo to, že jsem tam na tu kliniku mohla chodit už předtím znát to prostředí, znát to jako část třeba těch lékařů, Měla jsem teda tu, tu lékařku, která byla, myslím si, že už určitě pokmení, ale prostě už nějakou dobu v praxi, takže, ale stále ještě jako mladá, takže jsem si ji mohla ptát na takové věci, co mě zajímaly, takže to, to bylo určitě fajn. Jako jo, tak. Brno je známé mimo jiné tím, že má největší simulační medicínské centrum Simu, jak se to říká? Ve Střední Evropy. Dobře, dokonce. promiň, promiň. <laughs> A jsi součástí výuky v tomto centru? Jo, to jsme, to jsme vlastně úplně všichni. Ještě jak jsme vyčítali tady všechny ty, co se dá dělat jako na ginekologii, tak je to u nás minimálně teda v Brně i ta simulační medicína, kdy pár kolegů se prostě třeba i více zase chce věnovat zlepšení prostě té výuky, ať už pro mediky nebo pro lékaře, což si myslím, že je, je úplně skvělý, ale my ta výuka vlastně probíhá tři týdny, s tím, že ten první týden, ten úplně první kontakt pro toho medika s tou ginekologií je právě v tom simulačním centru. A je tam vlastně pět dní, na každý ten den je připravený scénář, ať už jsou to dva dny porodnice, dva dny ginekologie, jeden den operační, takže oni tam můžou vyzkoušet tam jako laparoskopické trenažéry, máme tam pro ně připravené simulace. Myslím si, že to simulační centrum tam je pár let a za tu dobu tam opravdu jako naši lékaři tomu věnovali hodně, aby ta výuka prostě se někam posunula. Asi no myslím, to ty že byste i měli, ne? No, samozřejmě, samozřejmě. <laughs> a co telemedicína v oboru používáte? Má tam za mě velký potenciál a zajímá mě jaká je ta praxe? Jako potenciál, potenciál asi má, ale myslím si, že to je ještě jako budoucnost u nás. A není tím, to tak, že teda. budoucnost je teď, ale budoucnost je budoucnost, jo? Uh, tak jak moc, jestli to bude jako za rok nebo za deset, to já asi úplně nejsem schopna říct, ale myslím si, že uh, určitě se to dá využít a když to využijeme chytře a dobře, tak určitě ku prospěchu. Hmm. Jaké jsou podle tebe nejdůležitější vlastnosti lékaře a tím už se blížíme ke konci? Uh, tak za mě by ten lékař určitě měl mít pokoru ať je to k těm pacientům, ke kolegům, tak i sám, sám k sobě, protože je to opravdu důležité. My, jak jsme chirurgický obor, tak někdy to tam je víc, někdy míň, ale opravdu si myslím, že by, a to je úplně jedno, jaký obor si prostě zvolí, zvolíte, tak byste k tomu měli prostě přistupovat s pokorou. A další věc je, a ať to možná zní jak kliše, že by lékař měl být jako empatický, tak za mě určitě taky. A třeba v tom porodnictví zrovna je to věc, kterou jasně my tam přejdeme už v určité fázi do nějaké jako rutiny, kdy já na té službě 12-hodinové vidím klidně prostě 10 nějakých porodů, které jdou jako některé líp, některé hůř, něco může být císařský řez. A, takže pro mě je to jako jedna z, z mnoha pacientek, které já prostě vidím. Ale pro tu ženu je to extrémně jako stresující, je to uh, prostě ten porod, událost, kterou prostě oni absolvují většinou párkrát, párkrát za život a chce to k tomu určitě tak přistupovat. Hmm. Já se omlouvám, že trošku skáču, ale já jsem si vzpomněl ještě na jednu věc. Jsme se o těch akutních věcech, tak... Z výuky si matně vzpomínám, že u některých stavů v tom porodnictví byly takové, kde se udávala ne, že incidence těch stavů, ale incidence, incidence soudních sporů mezi, mezi tou rodinou a nemocnicí. Tak jak je, jaký je stav, kterého se jako porodník nebo ginekolog nejvíce bojíš? A klidně stačí jeden. Uh, tak Ginekologie a porodnictví nejžalovanější obor v medicíně, to, to je asi dlouhodobě. A je to právě to specifikum toho porodnictví, že tam nemáte jenom tu ženu a tu dospělou pacientku, ale máte tam i toho novorozence. A myslím si, že tam právě nějakým způsobem a, poškození. A, a dlouhodobé následky prostě toho novorozence, které se připisují tomu porodu, tak jsou potom často nebo myslím si, že asi nejčastější prostě no a předměty těch soudních a sporů. konkrétní konkrétní jako Situace. Já myslím, třeba kardiologové se bojí disekcí aort, protože se jim blbě diagnostikuje a končí to blbě. Tak jestli něco takového máte i jo, v tom Tak Nemusí to být úplně jeden konkrétní stav, ale je to prostě skupina stavů, které způsobují potom, jak kdyby hypoxii toho plodu a tam potom už jako může dojít až nějakému nevratnému poškození, takže to potom, tohle se potom hlavně řeší. Hmm. Teďka jdeme trošku odezdi ke zdi, ale moje poslední otázka bude taková aby znamotivovala ty studenty, kteří o tom oboru třeba uvažují, tak řekním to nejhezčí a klidně je pozvy k vám na kliniku nebo do oboru mezi své kolegy. Uh, tak asi vrátím se k tomu, co jsem říkala už na začátku. To, co mě na tom baví, to, proč já to dělám, je ta rozmanitost. To, že si tam fakt najde, uh, najde každý to, co ho baví, to, co ho zajímá a je to opravdu široký obor. Myslím si, že se vůbec nemusíte uh, bát, že se tam budete nudit v té práci. A pokud budete pracovat do fakultní nemocnice, to je úplně jedno, jestli do Brna, do Prahy, do Ostravy, uh, tak tam toho uvidíte opravdu spoustu a ta paleta těch pacientů je fakt široká. Tak jo, Zuzi, já ti moc děkuji za tvůj čas, za tvoji energii a za nádherné povídání o určitě krásném oboru a držím ti mnoho, držím ti palce u, u kmenu i v tvé další kariéře a i v osobním životě. Děkuji ti za to. Já moc děkuji za pozvání, bylo to moc milý. Vám taky moc děkuji za váš čas a že jste si udělali prostor pro naše pokračování. A pokud máte nějakou zpětnou vazbu, tak nám ji dejte vědět a my se, my se, s vámi, my se těšíme na setkání při dalších pokračováních našich rozhovorů.